Vítám vás u 20. asi 3. třetího a hned takhle jsme šli, jak jsme odpráskli tu Megu, tak jsme šli pro vajíčka a rozhodli jsme se, že je jedno na Ondrovu počest, protože má dneska ty narozeniny 4. tak to snad rozbijeme. Tak Ondří, hoď to vajíčko, aby se rozbilo tam o tu zeď. No spíš o dřevo. Hop, uděj, super tu. Moc se nerozbilo, tak to ještě zase neseme slepičkám. Pojď, Ondří. To se mi líbí, jak oni to prostě žerou, jak blázni. Čekejte, až tam doběhnu, to je docela dálka. Brr, to sebou z ruce. Tady máme naše milé slepice. Hop! Vidíte, jsou to prostě kanibalové, sežerou vlastní vejce. A ještě se na tom pochutnávají. Tady se mi nejpraš. Vidíte, jaký jsou kanibalové? A naše slepice a vajíčko se s vámi loučí a uvidíme se u 24. dílu našeho zimního blázní. Toto je ale 23. aby jsem nepřebíhal na schle. Podívej se, mám petardu. Pojď. Mám petardu jako. Jdeme. Ježiš, já to zapomněl vypnout, pane bože. Na schle.